Ahoj cestovatelé! Patří mezi vaše cestovatelské sny zažít pravé africké safari? Projíždět se jeepem savanou mezi stády zeber, žiraf a antilop? Ale přišlo vám vždycky, že to je časově i finančně moc náročné a tak jste si o tom nechali dál jen zdát? Tak pozor, safari v Tanzánii vůbec není tak nedostupné, jak se může zdát. Odpoledne v Praze nasednete do letadla Qatar Airways, a po pohodlném letu s jedním přestupem v Doha vystoupíte druhý den ráno přímo pod Kilimandžárem. Asi 2 hodiny jízdy od nejlepšího národního parku Tanzánie Serengeti. Na safari vám stačí 3 dny a stihnete se podívat také do tradiční masajské vesnice. Ale proč pospíchat zpátky domů? Jen hodinu letu je ostrov Zanzibar, který je nejenom známý jako ostrov koření, ale má také krásné pláže a vyplatí se tam strávit pár dní odpočinkem u moře. Tedy suma sumárum, nejlepší africké safari v Tanzánii, Masajové a pláže Zanzibaru i s cestou za necelé 2 týdny. A celé to pořídíte od 70 000 korun za osobu. Nalákala jsem vás, pojďme se na program safari podívat podrobněji. Po příletu na letiště Kilimandžáro vás řidič vyzvedne v příletové hale a zaveze do nedalekého hotelu, kde si odpočinete, zvyknete na místní klima a druhý den brzy ráno se vyráží za prvním dnem pozorování zvířat. Národní park Serengeti se ze 3/4 rozkládá na území Tanzánie a z 1/4 v Keni. Tato část je známá jako přírodní rezervace Masai Mara. Serengeti je známé největší migrací savců na Zemi, díky které je zapsané mezi 10 největších přírodních divů na světě v seznamu UNESCO. Národní park Serengeti je unikátní v jakoukoliv roční dobu. V období dešťů jsou pláně zelené, plné svěží trávy a stád migrujících pakoní. V období sucha je zde pak vidění hodně lvů a hyen, čekajících na svou kořist ve vysoké trávě. Na safari budete cestovat pohodlným jeepem pro 6 osob. Každý bude mít místo u okénka a tedy skvělý výhled. Provázet vás bude místní řidič a průvodce v anglickém jazyce. Pokud s angličtinou válčíte, můžeme vám zařídit i průvodce českého. Určitě každého zajímá, jak vypadá na safari ubytování. Obvykle volíme zlatou střední cestu, pohodlné stanové lodě přímo v národním parku nebo na jeho okraji. Nocujete ve vybavených safari plátěných stanech s dřevěnou podsadou, stany mají samozřejmě postel a vlastní koupelnu se sprchou. V lodži bývá také restaurace, bar, ve společných prostorách Wi-Fi a večer se posadit u ohně. Pokud máte rádi dobrodružství a nebojíte se, pak je super levné stanování na planině. Ve stanech, které si vezete v jeepu s sebou. A pro ty, kdo chtějí naopak největší možný luxus a o stanech nechtějí ani slyšet, ti si mohou připlatit za ubytování v lodích v klasických pokojích. Po 2denním safari v Serengeti vás 3. den čeká další skvost Tanzánie, a to safari v národním parku Ngorongoro. Jedná se o sopečný kráter, který se pyšní největší koncentrací velkých savců na světě. Stěny kráteru tvoří přirozené hranice, ve kterých se zvířata pohybují. Budete mít možnost zde zahlédnout zvířata velké pětky – slona, bůvola, levharta, lva a nosorožce. Po prohlídce parku pak strávíte poslední noc v lodži blízko Ngorongoro a 2. den dopoledne vás řidič zaveze na letiště a po hodinovém letu a krátkém transferu do hotelu se na večer již můžete koupat v moři a relaxovat na nádherných plážích Zanzibaru. Doporučujeme vybrat rezorty na severním pobřeží, na plážích Nungwi nebo Kendwa, kde není výrazný odliv. Díky tomu je ale tato oblast rušnější a nacházejí se zde větší rezorty. Pokud hledáte tedy spíš něco klidnějšího, pak doporučujeme východní pobřeží. Chcete nějaké tipy na konkrétní hotely? Například Royal Zanzibar je skvělý 5-hvězdičkový rezort ležící na pláži Nungwi. Ubytování je zde ve 2- nebo 3-lůžkových pokojích v tradičním stylu, kousek od pláže. Pro náročné klienty je pak skvělá volba hotel Gold Zanzibar ležící na sousední pláži Kendwa. Hotel je menší a nabízí také 2pokojové vily vhodné pro rodiny s dětmi. Pokud vám stačí na pláži pár hodin a pak už zase přemýšlíte, co dalšího vidět a zažít, ani na Zanzibaru se nebudete nudit. Ostrov je sice malý, ale nabízí se zde několik možností, kam na výlet. Stačí si den dopředu výlet zamluvit u místní agentury. Skvělá je návštěva zahrady koření, historického města Stone Town nebo výlet lodí se šnorchováním. Pobyt na Zanzibaru si můžete protáhnout podle svých představ. Zpáteční let je pak přímo do Prahy s přestupem v Doha. A kdy do Tanzánie vyrazit? Kromě měsíce dubna a května, kdy prší opravdu hodně, můžete na safari po celý rok. Nejvyšší sezona je červen až srpen, kdy migruje nejvíce zvířat. Je to také nejsušší a nejchladnější období z celého roku.
Druhým hodně vytíženým obdobím je prosinec až březen. Pokud máte jinou možnost, doporučujeme vyhnout se svátkům na konci roku, kdy jsou ceny za letenky i ubytování na Zanzibaru velmi vysoké. A na závěr se ještě zmíním o očkování. Pro dovolenou na Zanzibaru a safari v Tanzánii není povinné žádné očkování. Časté omyly vznikají u očkování na žlutou zimnici. Tanzánie je nevyžaduje, pokud letíte z neinfikované země, tedy při letu z Evropy, z Emirates nebo Qatar Airways, není v Tanzánii očkování proti žluté zimnici vyžadováno. Pokud byste ale letěli z jiné africké země, je očkování na žlutou zimnici povinné. Tak to je pro dnešek ode mě všechno. Budu se na vás těšit příště. Hakuna Matata!